Že v nádrži, nebydlíš. Proč na mě řvete? Kde bydlíš? Nebydlím na Šumavě samozřejmě. Mojmí, ale... Zatrž hubu a vypadni. No, ale... To jste na mě prostě. A ty emoce. A ty do prdele, vole. Nem. Nem. Podívejte se na tu Šumavu, jak jste to zvukli. Vole. Protože lžete. Protože lžete. Ale pane. My jsme nezačali ani diskutovat. Podívejte se, co jste udělali. Máma nemá rodiny, kde bavit. Ježišmarja, tak se vám moc nebavit. Ty vole! No, že ten krade! Ty vole! Já tady se ani vše a krade! Všim! Všem začali to hali! Viděl jste to? Viděl jste to? Viděl jste to? Jo, viděl, ale nezlobte se, že ty lidi jsou rozhodní, to jsou lidi, kteří tady, to jsou lidi, kteří tady žijou. Já se nezlobím, ale... Vy přijete, já neměl, to je pravda. To je ta situace, jasně, ale víte co, ale lidi, kde se tomu jejich rozčílení, jsou lidi, kteří žijou. Odjedete z Prahy, jo, uděláte tady nějaký takový jako rozhodnutí, odjedete zase do...